Toto rastění je Picea abies Jana. Nazývá se to už je to, že starý Picea abies Jana, vyše 30 godov. Staré je rastění, no já jeho ľúbim, patému prirost malenký. Privisli Picea eto so jest inverza. Picea abies inverza. No potom zde ještě je polská, je to tože metla. Tože metla ta nazývá se komsta, filia komsta. Tože stará, no ona charošia, potom malenký listoček. Malenký listoček. Je s ní mnoho sort. Je to rastění, které v mém sadu byly, rastly bolše, tak já posadil v ulicu. Je to Pinus strobus anafile. Fine, file. No, do dalšího sadu, charoša. Je to Corensis crystal kugel. To už je stará sorta. Eto je pichta. To už je stará. No, idem. Eto je abies concolor labeta. Eto, já neznáju, ľudí, ktorí ľúbi rastenie, ktoré možno narastú bolšie, takéto sorta super, super. Ona ľúbi slnce, marozy, ničevo jí neubíjet. Ničevo jí neubíjet. No, idem zde v sad. Eto zdeláje slnce. Na slnci zde 45 gradusov, je to mnoho. A jak ještě net tvrdé dřevo, slunce ubije, rostliny umírají. No ničeho neděju, patamu, jak už je bude sucho. Já tak zdělaju se upanět a rastuť. Normálna. Takže je to charakter. To, že ľúbim to rastenie, je to Pinus strobus valoušek. Je to jest v Prahe v Ďáblice. A smatrite, zde je to taká igla balšája. A zde smálenká. Je to nová sorta nové metly. Je to nová jametla, narastla zde. Je to Picea glauku, koniku. Já posadil 1965. gadu. Je to první strom, který já vsadil v tom sadu. To už je očen starý. Očen starý. Metly možno sadit i v koryto, misi, kontejner a všeho charašo rastu. Kažu, to rastění už je poňal, to rastění našel v gorode Rumburg a pan Friče i nazval jeho po gorode Rumburg. A to je pichta vejčí. Pichta vejčí Rumburg. Ještě já bych chtěl skazat, že zde je kámeň, který je Slovakaj. Je to ne v Čechy. To, tolko ono je Slovakaj. V mém sadě je víc
nebo výše 50 tón toho kámňa travertin nazývajíce.